Vzdělávací institut Středočeského kraje za finanční podpory Středočeského kraje realizuje v roce 2012 studium Akademie třetího věku, studijní program Historie a kultura. Cílem Akademie třetího věku je poskytovat seniorům v důchodovém věku možnost seznamovat se systematicky a na akademické úrovni s nejnovějšími poznatky v oblasti vědy, historie, politiky a kultury. Pane magistře, jaký je obsah studia? Studium se jmenuje Historie a kultura. Je to dvousemestrální studium, které zahajujeme teď v únoru. První semestr bude končit v červnu, druhý pak od září až do prosince. Během toho studia posluchači projdou dobu vlastně od pravěku až po moderní české dějiny. Přednášet tam budou vysokoškolští pedagogové i významní historici z jednotlivých regionů. Tady v Příbrami například ty současné nebo regionální dějiny bude přednášet i doktor Welfl. Jaký je rozsah studia? Rozsah studia je v podstatě 8 studijních dnů, kdy každý měsíc je vlastně jedno setkání pětihodinové a navazuje na závěr každého semestru jakési zkouškové období, což bude setkání, kde vlastně formou kolokvia ti jednotliví posluchači obhájí své semestrální práce. Kolik studentů se přihlásilo na toto studium? V Příbrami byl zájem v podstatě dvojnásobný, takže kdybychom měli ty možnosti technické a finanční, jak jsme klidně mohli otevřít i druhou studijní skupinu. Takže ten zájem nás skutečně velmi překvapil a je vidět, že lidi tady touží po vzdělání i třeba touto formou. Po absolvování studia dostanou studenti nějaký doklad? Určitě, tak jako dneska dostávali studijní průkazy, indexy, kam jim bude lektor po každém semináři zapisovat zápočet za to jednotlivé studijní období, dneska začínají pravěkem třeba, dostali i zápisové listy, tak na závěr studia dostanou osvědčení o absolvování tohoto studijního oboru. Tento studijní obor je trošičku specifický v tom, že se poměrně výrazně odlišuje od jiných vzdělávacích aktivit institucí, které akademie či univerzity třetího věku nabízejí. Je to skutečně ucelené studium, dvousemestrální, dlouhodobé, není to nějaký jakoby jednotlivý, izolovaný kurz, takže možná i proto byl ten zájem větší, než jsme předpokládali. Pane doktore, co říkáte na vznik této akademie? No, jsem rád, že vznikla, za to děkuji také vzdělávací instituci Středočeského kraje, která měla za úkol v podstatě realizovat ten náš plán, že bychom udělali něco pro seniory, čili je to Akademie třetího věku, je to vzdělávání seniorů. Středočeský kraj se podílel i finančně. Jakým způsobem? Tak finančně se podílel tak, že uvolnil z fondu hejtmana Středočeského kraje doktora Davida Ráta 200 000 korun a tím vlastně umožnil realizaci tohoto projektu, protože něco stojí nájmy, něco stojí vlastně lektoři a vůbec zabezpečení i administrativní toho jejich vzdělávání. A tím pádem je to pro ně dostupné. Tato akademie byla otevřena jenom ve třech městech ve Středočeském kraji. Která to jsou a proč jenom v těchto třech? Tak začali jsme v těchto třech městech. Je to Příbram, je to Kutná Hora a Rakovník. Když se podíváte na mapu Středočeského kraje, tak si myslím, že ty lokality jsou vybrány tak, aby to bylo vlastně obsáhlé celé to území. Ale samozřejmě, pokud ten zájem bude takový, jaký je, tak se nebráníme tomu, abychom v budoucnosti vlastně rozšířili i do dalších středisek nebo do dalších měst Středočeského kraje. Pane inženýre, jak se podílelo město Příbram na vzniku akademie? Tak město Příbram aktivně přistoupilo vlastně k vytvoření zázemí pro vzdělávací institut Středočeského kraje i na základě vlastně požadavku občanů, protože na podzim loňského roku jsme zahájili spolupráci na Akademii třetího věku s Univerzitou Českých Budějovic, kde požadavky občanů mnohonásobně převyšovaly možnosti té univerzity. Takže aktivně jsme přistoupili k tomuhle ve spolupráci se vzdělávacím institutem Středočeského kraje a podpořili jsme hlavně finanční částkou asi 30 000 korun. To znamená, ty studijní poplatky pro občany Příbrami se snížily na minimální částku na 100 korun.